Slíbil jsi mi 3 dny a ty taky hodlám mít. Žádné vysílačky, žádné mobily, žádné vyrušování. Každý si přeci zaslouží dovolenou. Volker si ale nemůže pomoct. A při první příležitosti... Můžeš nám ho najít? Zkusím to! ...se vrhne do práce. Protože jeho nadlidská žízeň pokonání dobra je zkrátka a dobře silnější. Jako strážce pořádku vidím problémy a chci hledat řešení. Volker, Texas Ranger. Každé odpoledne na Nova Action.